dovolíte, mladý pane. Co jsi to dělal schválně? To se velmi mýlíte. Nejsem zlomyslný ani škodolivý. Nemůžeš sedět pořádně, kluku pitomá. Nejsem kluku pitomá. Lehátko se složilo jenom se mnou, dvakrát po sobě. V noci mi někdo přestavil nábytek, takže jsem se málem zabil, když jsem potřeboval jít ven z pokoje. V lahvi na březovou vodu jsem měl petrolej. Do holinky mi někdo nastěhoval vosu. Když jsem tam strčil nohu, příšerně mě kousla. Už se bojím pohnout. Vosy nekoušou. Mě kousla.